Marek Engel nezvládl čtvrtfinálové utkání na turnaj ITF Ústí nad Orlicí, kdy podlehl Krajanovi a jmenovci Marku Jalověcovi po setech 6-7 v tiebreaku, 6-8 a 3-6. Marku, tak jak jste dneska viděl to utkání? Podle mě docela dobrý utkání. První set byl úplně vyrovnaný. Rozhodlo trošku štěstí možná, nějakých pár odskoků špatných a bylo to, že v tiebreaku 9-7, takže to je opravdu vyrovnaný. A druhý set jsem dělal trošku víc chyb, no. Jsem se snažil, ve druhém setu jsem myslel, že ho trošku víc přestřílim, ale nevycházelo to, dělal jsem hodně chyb a taky to tak dopadlo. Vstup do zápasu jsem měl opravdu výborný, hned jste si vypracoval vedení 2-0. Tak s tím začátkem jste byl spokojen? Jo, ale bylo to taky soupeřem, udělal pár chyb a já jsem to měl jednodušší. Potom se soupeř dostal více do hry, rázem vás hned breakl zpátky, byl trochu víc na koni. Tak čím to bylo? Nevím, to tak v tenise někdy je, no, prostě bylo to vyrovnaný, ale nevím, co bych tomu řekl víc. V té koncovce jste ztrácel pořád jeden break, bylo vlastně 4-5, musel jste čelit jednomu serbulu, ten se zdárně odvrátil, tak pamatujete si ten game? Jo, já jsem odvrátil si myslím víc setbolů než jenom jeden a když byl setbol, tak mi to bylo celkem jedno, hrál jsem to jako normální míč a taky to tak fungovalo, že jsem to poslal až do tiebreaku a tam to bohužel nevyšlo. V tom tiebreaku vám vůbec nevyšel začátek, měl jste vlastně 1-6, tam jste čelil 5 setbolům v řadě, ty jste dokázal všechny odvrátit, tak co k tomuhle říct? Tak měl jsem dva servisy, no, dobře jsem zapodával, 3-6, on udělal jednu chybu, pak jedna dobrá výměna a za stavu 5-6, taky dobrá výměna, dlouhá a prostě se to povedlo, no, sešlo se to, říkám, hrál jsem ty setboly, jako by to byl normální míč a vyšlo to, ale později to nevyšlo. No. Druhý set, opět výborný vstup, opět 2-0, ale opět mírná komplikace. Tak čím si to vysvětlujete? Vůbec nevím, nepamatuju si to. Nechci tohle rozebírat. Za stavu 2-4, když jste opět ztrácel jeden breakball, tak jste měl vy breakball na 4-3. Tam byla asi škoda, že jste se nestihl vrátit do toho zápasu. Škoda, hrál jsem útočně, nevyšlo mi to a prostě tak to dopadlo. Když jste měl nějak objektivně zhodnotit ten zápas, tak panuje spokojenost nebo hořkost porážky? Podle mě docela dobře odehraný zápas na Antuce. Já jsem letos na Antuce nehrál moc dobře, ale tohle byl asi nejlepší zápas letos, co jsem odehrál na Antuce. Jak už jste říkal, je to pro vás poprvé v kariéře, co jste na Antuce udělal 2 kola, tak kdybyste celkově měl zhodnotit ten turnaj, tak panuje spokojenost, ještě tady hrajete semifinále v deblu. Jo, tak byl jsem 7. nasazený, takže do čtvrtfinále je povinnost postoupit asi. To jsem splnil, sice semifinále by bylo lepší, tam je lepší bodové ohodnocení, ale bohužel jsem měl dobrýho soupeře dneska, takže to tak dopadlo. V čem si myslíte, že vás soupeř hlavně předčil? Jak jsem říkal, no prostě já jsem se snažil hrát víc útočně, a dělal jsem víc chyb a já fakt nevím vůbec, prostě nevím, co k tomu říct. Na jakých dalších turnajích se na vás, Marku, můžeme těšit? 2 25, Pardubice a Brno, pak 2 challengery, Štvanice a Liberec. Neplánujete, že byste tu antukovou sezonu opustil dříve a vycestoval třeba někam do ciziny na tvrdý povrch, který vám svědčí daleko víc? Tak tady ty turnaje dohraju, když jsou takhle u nás a ještě to zakončí se týma challengerama hezky, kde to přece jenom víc lítá ty míče, a takže je to skoro jak na tvrdém, takže je to dobrý. Když už jste zmínil ty míče, tady jsou míče z Australian Open, které tak nelítají. Asi nepanula moc spokojenost. No, jak jsem říkal včera předevčírem, tak ty míče prostě na útočný styl nejsou moc a hrajou se výměny, všechno se returnuje a to pro mě moc není tohle. Marku, díky moc za rozhovor a na dalších turnajích hodně štěstí. Díky.